Krásky, vítám vás u dnešního videa. Jelikož jste chtěli, abych nákup udělala formou videa, včera jsem psala na Facebook právě, že jsem byla nakupovat, no ale já jsem si koupila fakt úplný blbost, spíš víceméně věci, co mi došly, nebo jako a potřebuju je. A jsou to fakt úplný hovadiny, jo. Je toho docela i málo, ale chtěli jste formou videa, tak tady to máte a bude to ale hrozně krátký, bych řekla. Já jsem teda byla v Rossmanovi a měla jsem teda i tu 10% slevu. Takový ty lístečky, co oni posílají. No a já jsem potřebovala, jako to jsou fakt takový úplně hovadiny. První jsem si koupila kapesníky. Já hledám vždycky nějaký čtyřvrství, hlavně protože nesnáším takový ty úplně ty průhledný, to je úplně něco příšerného, na to jsem úplně alergická. A mám pocit, že tady ty docela jako i mají vonět, nebo co? Nepíšou, že voněj. Ježiš, cože, papírové kapesničky pro uvolnění dýchacích cest s balzámem. S citronovou svěžestí. Na citron? OK, tak je to citron. Voněj tak teda jako svěže, to docela jako jo. A jsou právě jemný, nedřou nos, takže teďka na zimu úplně skvělý, když prostě je, když já jsem hrozně přesvícená a bílá. Tam se šopnu trošku. No tak asi budu bílá dneska furt. No, ale jsou fakt dobrý, je jich tam 100 celkem kapesníčku. Jsou čtyřství a stály, já vám teda řeknu i cenu, stály 30 korun. Takže jako super, aby drželi dlouho, že jo? Nebo nedlouho, já nevím. Smrká to často. Tak asi nedlouho. Dál jsem potřebovala nějaký kapesničky domů. Zase kapesničky, ano. Je zima, tak všichni smrkáme, tak prostě kapesničky. A já vždycky si kupuju tady tyhle ty v těch hezkých baleních. Tentokrát jsem si vybrala tady ty od Zevy s takovýmhle, ještě nějaký vánoční se mi zdá, tady jsou totiž nějaký hvězdy. Tak je to asi vánoční, tam totiž žádný jiný obal nelíbil, tak jsem si vzala tyhle, jsou zase čtyřvrství. Jsou? Čtyřvrství, je jich tam 80. A stály 45 korun. A taky jsou hrozně jemňoučky, fakt úplně krásně. Tyhle nevaní. Radši čuchnu. Potom, bože, já si potřebuji asi něco jako utírat, nebo co. Takže další, víceméně kapesníčky akorát vlhčený. Jsem si koupila tady ty od Alouette. Je jich tam 70 a nevím teda po čem mají vonět, protože příšerně smrdí, ale úplně odporně, ale fuj. Já nevím, co mi to připomíná, prostě je to úplně hnusný, hnusný. Předtím jsem měla heřvánkový od Alouette, ty byly super, ale tady ty jsou fakt příšerný, nevím, jestli je budu použít, protože fakt hnusně smrdí. Já nevím, jestli tady píšu, po čem voněj, jo, on je neparfumovaný, ale tak proto to smrdí. Já jsem to chtěla za účelem toho, že si teda jako s tím občas utřuju ruce, když tak nám třeba jsem zapadla na nějakého jídla. Tady u počítače já nemusela jsem vstávat do koupelny. Lína, no. A nebo jsem se s tím chtěla občas i odlíčit, ale tohle si teda na obličej fakt nedám, jak to smrdí. Fuj. Ne. A ty stály. Ježíš, kde to je? 20. Tak okay, jo, no. Tak to pak jo. Jsem nějak radši koupit ty dětský. Jo, pak jsem potřebovala deodorant, zase mi došel. A já jsem teďka naposled jsem měla od Dove, tuším. Myslím, že to je Dove. No a teď jsem se zase chtěla vrátit se svým oblíbeným Adidasům. Takže jsem si vzala tady tenhle ten stříbrnej, už jsem ho měla jednou. Neměl by dělat takový ty bílý fleky na černým oblečení. Měl by to být 48-hodinový antiperspirant a nemá to v sobě alkohol, takže je fakt skvělý. A když to prostě na sebe našplíchat, tak to strašně nádherně voní a kdykoliv zvednete ruce, tak to prostě vás ovone, ta vůně toho spreje, úplně skvělý, takže to úplně doporučuju. Strašně pěkně voní. A ještě krásně voní modrej, ale ten mi připomíná, nevím proč, pánskou vůni trošku a pak ještě růžovej nádherně voní. To vám řeknu. Pak jsem mi došli podkladový lak a normální top coat. Takže klasika, vždycky podkladový lak mám vždycky od Essence a teďka naposled jsem měla nějaký, já nevím, co to je. Nevím, já se podívám. Naposled jsem měla
Studio Nails 24/7 Nail Base, tady tenhle ten. No a teď jsem chtěla teda nějaký jiný zase zkusit, já to zkouším tady tyhle, který je nejlepší. Tenhle byl fakt skvělý, tak jsem chtěla něco podobného. A tady to je vlastně víceméně to samý, akorát by to mělo jako, co to je, podkladový lak zpevňující. Takže jsem koupila tenhle, je to ze stejné řady právě, takže a vypadá úplně stejně a mohlo by být teda ještě jako lepší. Takže jsem si říkala, že to teda vyzkouším, uvidím, jaký bude, ještě jsem ho neskoušela. Jsem si právě odlakovala nechty, mám je zažloutlý hnusně od toho lakování, fuj. Takže pořád nemusím mít nalakovaný. Tak uvidím, jestli bude teda dobrý. No a pak jsem teda potřebovala nadlak a jako jiný než NYC já nepoužívám, takže to už mám aspoň 6., 5. balení, nevím. Jo, tady tohle. Je to tady ten, no, nespletete se. Od NYC. Dál jsem hledala, já už prostě přes rok toužím po nějaký svíce, nějaký candle, jenže prostě je to strašně drahý, je to víceméně tady nedostupný. Našla jsem teda e-shop, kde teda to prodávají, jenký něco, co si CZ, nevím. A jako nechtělo se mi za to dávat třeba nějakých 700, nebo já nevím, kolik ta svíčka stojí, fakt strašně drahá. Ale tak jsem si říkala, že zkusím najít nějakou alternativu, jak tam mají ty rozpustné vosky do aromalamp. Tak já tu aromalampu vlastně mám, že jo, a já si do ní akorát dávám nějakou skořici a něco takového. A tak teda jsem hledala ty vosky, kolik stojí, a ty stojí teda 45 Kč, teďka mají ve slevě, jako nějaký vánoční, a pak jinak normálně stojí 55, teďka zase budou, to taky není tak strašný. A já jsem našla právě Střebíčí obchod, kde je to prodávají, tak jsem se tam včera šla podívat. A jo, jmenuje se to Eden. Tuším, prodávají tam biokosmetiku a tady tyhle ty vosky. Tak jsem si vzala dva od Yankee Candle. Takže já mám úplně strašnou radost. A jeden tady tenhle ten je Bahama Breeze. Voní to po mangu, úplně nádherně. Já se těším, až tady ten vyzkouším. Teďka jsem otevřela tady tenhle ten včera. No, to je tak neskutečná vůně, tak strašně silná. Tak já si nedokážu představit, že bych to tady měla prostě pod tím tu svíčku zapálenou několik hodin. Se asi udusila, protože to je tak strašně silná vůně. A něco příšerného, až do konce. Jako stačí 5 minut a provoní vám to celý pokoj, úplně neskutečnou vůni. A jo, tady ten druhej, ten už je otevřený a je to Black Coconut. Takže černý kokos. Strašně pěkně to voní, ne takhle, když k tomu čuchnu, tak mi to nevoní, ale když to provoní tu místnost, tak dobrý, ale nesmíte to přehánět s tou dobou toho zapálení, protože to se fakt nedá. Nevím, jak to bude dělat tady tohle, to druhý. Ale strašně nádherně to voní, úplně úžasně. No a stály teda 45 Kč, to jsem říkala. Takže jsem úplně strašně ráda. No a poslední dvě věci, které jsem si koupila. Dobře, tak to asi nebude úplně krátký video. Se zase rozkecávám, že jo? No, šla jsem do Pantalonu Třebíči. A dívala jsem se teda, jestli tam nemají nějaký slevy. A měli tam svetříky po stovce. Ježíš, tak jsem si vzala hned dva. Tak jsem říkala, já jsem takový svetříky právě hrozně dlouho scháněla. Jsem si nějaký obyčejný, jednobarevný, jo. No a jeden teda je takhle černý, je strašně měkoučkej, takový, látka je v pohodě, taková elektrizuje, ale tak to každý svetr, když se přitom nepřizvala, jsem tam byla v kabince, taky vlasy. A fakt nádherný, nebo já z ní mám radost, mě se líbí, když je takhle pod tím třeba nějaký tričko, čela jsem nějaký vínový. Tak úplně nádherně to vypadá. No a ten druhej, ten jsem si teda vzala v takovýhle barvičce, takový barvě nic nemám. Takovej bežovo šedej. Aha, teď to vypadá úplně jinak než včera. A má teda má V-čkovej výstřih a taky to vínový tričko pod tím bylo hrozně pěkný. To vypadalo s ním, až jsem měla ještě tady ten řetízek k tomu, tak to vypadalo hrozně pěkně. No za stovku nekupte to. Tak jsem si vzala hned dva. Tak, a to je teda všecko, co jsem si koupila. Možná jsem vám dala třeba něco, nějaký tip, ale já koupte si tyhle kapesníky, jsou nejlepší, nejdy se do nich smrká. No tak to jako, nevím, já jsem říkala, že to je prostě jsou blbosti. Akorát, no tak, víceméně ty laky, no až na ty kapesníky, možná dobrý nákupy. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo a těším se s vámi u dalšího, mějte se krásně a ahoj.